Ahoj, tak vás vítám dalšího videa. Tentokrát to bude z rybařiny. Jsem na takovém tady skoro největším rybníku teďka na Liberci, protože vlastně je zavřená Liberecká přehrada, tak si ho pak ukážeme a ukážeme si pak montáže, co chytám a tak dále. Tak se pojďme na to podívat. Tak vidíte, jsem na takovém tady trošku větším rybníku, má nějaké 2 hektary. Je to vlastně teďka asi jeden z těch 2 největších rybníků, který tady je, co je Liberecká přehrada zavřená. Se moc nechodím, ale je to tady celkem pěkný. Byl jsem tady asi 2x, tak uvidíme, co přijde. Ještě tady by začali teďka brát, vlastně ráno nebralo nic, ale něco začalo brát, tak snad ještě něco přijde a budeme si moc ukázat i nějaký ty ryby. Tak ukážeme si, na co chytám. Mám tady vlastně prut, který má 2,7, 50 až 100 gramů. Pak mám tady tu nejzákladnější sestavu, což je vlastně krmítko s trubičkou. Tady mám vlastně gumový korálek, který slouží jako ochrana uzlíku obratlíku, tady mám obratlík, návazec, háček velikost číslo 10, návazec je 18, tady mám takový silikonový adaptér, na to mám vlastně kukuřici, protože chci, aby na to brali trošku větší ryby, než jenom malý plotice, tak uvidíme, jestli se podaří. Oba dva vlastně ty pruty mám stejně navázaný. Takže vlastně to je taková úplně ta nejzákladnější montáž, která se používá, samozřejmě tady do toho se vždycky máčkne. Krmná směs, no krmítková směs, a samozřejmě se nahodí nahazu na stejné místo, takže mám tady vlastně zaklipovaný naviják, to znamená, že to furt nahazuju do stejného místa. A když se podíváme na krmení, tak mám tady vlastně, je to vanilkový krmení, jsou tady nějaké rozmletá kukuřice a tak dále. A chytám buď to na vlastně mraženou kukuřici, anebo chytám ještě na kurku chleba. Tak uvidíme, snad se teda něco podaří. Druhý prut mám stejně navázaný, tak ten ukazovat nebudu. Tak teďka do krmítka vmáčkem teda trochu krmení. Už toho moc nemám, ale ještě tady na ty 2-3 krmítka něco bude. Takže to takhle tady vmáčkneme. Tak už to je asi v pořádku. Tak teďka si stoupnu tam, kam chci nahazovat. Házím na strom před sebe, takže odklipuju naviják. Tady mám tu gumičku, takže to bude se zarazí potom tam na ty vzdálenosti správný. Takže nahodíme. Tak teď byl ten klip navijáku. Takže počkáme, až to spadne na dno. A teď už jenom dáme vidličku, teda prud do vidliček, a mám tady, používám takzvaný, se tomu říkáme, uškové číhátko, takže to potom slouží k signalizaci záběru, že když ryba zabere, tak samozřejmě to pak jde nahoru. No, tak máme tady první rybu, nějakou malou asi, to byla nějaká plotice nebo něco takového, ale aspoň jo, je to plotice, no, ještě jsi zasekla. Tak aspoň něco tady máme, no. Tak pojď. Tady takhle. Tady nějakou hned. Dobrý. Tak díky. A to je taky něco. Tak co jsem teda tady, druhý prut, co jsem tady vytahoval tu plotici, tak tady vlastně přišla druhá, ani jsem si nevšiml, takže máme tady druhou plotici, ale jsem rád, že to začíná trošku brát. Tak zkusíme něco vymyslet, aby jsme zkusili chytit něco většího než plotice, ale dobrý, jde plotice, aspoň něco. Škrt, tak tě hned mňáčknu. Škrt, no, bude to nebo co nebude. Zkusím to být takhle. A jsem si vzít pán, tak. Ještě nespatřil.
Tak díky. Tak jsem tady od nějakých 11 nebo trochu dřív a vlastně ráno to nebral vůbec. Možná byl jeden záběr a vlastně až po 2 hodině to začalo trošičku brát. Když se vlastně chytnu ty 2 plotice, jinak vlastně nic se tady moc nedělo, tak uvidíme, jestli ještě něco přijde, protože za chvilku už to budu balit, ale snad třeba když něco přijde, tak samozřejmě to ještě natočím, ale říkám, až takhle na odpoledne to začalo brát, jinak vlastně to skoro vůbec teda nebralo, tak uvidíme, jestli ještě něco přijde. No tak už pomalu budu končit, jsem rád, že se povedly aspoň ty 2 plotice, jinak teda nic moc, ale asi tak hodinku nebo půl až hodinku to bralo, kdy teda aspoň nějaká aktivita byla, jinak vlastně ráno od těch 11 do 2 nic a pak vlastně tu hodinku, no. Na houbách je to ještě horší, tam jsem našel skoro vůbec nic, takže něco malinko mám, ale jsem příště teda už třeba bude jít zhoubařený, když vlastně třeba další týden něco najdu, teďka aspoň jsem zkusil ty ryby. Tak jsem rád, že aspoň něco malinko se povedlo, takže pokud se vám video líbilo, určitě budu rád, pokud se uvidíme příště a doufám, že teda příště to bude jak lepší s teda zhoubařinou, že něco najdu a nebo s tou rybařinou, že třeba přijde více ryb, tak uvidíme. Tak se mějte, přeju vám, ať máte víc štěstí třeba na houbách než já, případně na rybách, a tak se mějte, ahoj.